jsou tady dveře otevřený. Všem a každému. Ať je světlo, ať je Bůh, ať je sdílení, ať je každá buňka v našem těle. Ať je laskavost, pokora. Milá Ernestinko, duchovní učitelko, duchovní průvodkyně, moc si vážím a vážíme toho, že s náma trávíš čas. Díky, Ernestinko. Já už jsem naznačil, to tady ještě Ernestinka nebyla, že včera jsme hovořili ve smyslu připomenutí základních duchovních zákonů, připomenutí Krista, kristovské energie, blížících se Vánoc, i třeba s meditací, jak to bude Ernestina cítit, jak to přijde, a zároveň, jak si řekla, mám 22letou zkušenost a vlastně říkám pořád to též. Takže vítej, je to tvé. Jsme tady a samozřejmě spolupracujeme. Děkuju. Možná přece zkusíme ten mikrofon. To držení je lepší takhle, jakoby. Ne takhle, ale takhle. Děkuji i já. Srdečně všechny zdravím. Ještě jednou, už jsem vás pozdravila několikrát. Tak ne nahlas, svým způsobem, a je mi velkou ctí, že to mohu udělat, že s vámi mohu být a mohu vás pozdravit ze svého srdce. Když jsem tak naslouchala těm, co tu hovořili, ať už včera, dnes nebo na minulém setkání, tolik krásných myšlenek tady padlo, tak jsem si dnes uvědomila, že jsem vnímala i vás, jak jste nádherní, jak je velmi příjemné s vámi tady být, a teď nemám na mysli takovou tu nemáš hra na tu hlavičku, že bych vás chtěla chválit, ale to, co opravdu cítím, a uvědomila jsem si, že kdyby kdokoliv z vás se sem teď postavil, tak má všem ostatním co říct, má je čím obohatit, má co ze sebe dát, tak to vnímám já a vyjadřuji, dovoluji si vyjádřit velkou vděčnost za toto cítění. Že jsme jedním, že jsme společně, a v podstatě to vyznívá všechno tak, že si opravdu, jak říkal Igor, jenom připomínáme, co vlastně víme, co si uvědomujeme, a podporujeme naši cestu, která je v samém základě cestou uvědomování si. To je vlastně naprostý základ všech našich inkarnací, celé naší cesty, že si uvědomujeme. A tím uvědomováním se více stáváme bytostmi vědomými. Bytostmi, které si uvědomují, co vlastně tvoří život, kým jsou, uvědomují si, jak je život tvořen, odkud přišli a kam vlastně směřují. Takže něco si připomeneme, možná si něco trošku hlouběji řekneme. A dnes v mém vnímání je doba činů, doba skutků. Že je důležité to, co si uvědomujeme, opravdu naplňovat v našich životech. A život nás k tomu vede. Docela tak, jak bych to mohla vnímat, bych řekla nekompromisně. Padla tady dneska krásná slova i ve vztahu k příštímu roku. Děkuji Věrce, nevím, jestli ji tu někde ještě vidím. Ono, i ten moje vnímání, i ten příští rok, nebo tedy letošní, i ten příští, jsou v tom duchu určité nekompromisnosti, když už jsem to slovo použila, kdy jsme vedeni k tomu, abychom opravdu naplnili to, co skutečně si uvědomujeme. A abychom naplňovali to, co si uvědomujeme, tak tomu potřebujeme okamžik, ve kterém si neuvědomujeme. Je to tak? Je to tak, že potřebujeme mít prožitek sebe sama, kdy si něco neuvědomujeme, abychom si v té chvíli mohli uvědomit a prožít toto uvědomění a vnést ho do života. Protože úplně všechno, co námi projde,
úplně všechno je tady proto a prochází přes nás proto, abychom to vnesli do života, to naše uvědomění, aby se stalo živoucí silou. A jenom lehce doplním k tomu příštímu roku, tak jak vnímám já, nejsem odbornice, astroložka, nic takového, ale ten příští rok opravdu je rokem dvanáctkovým, to znamená trojkovým, a ta trojedinost Boží se nám stále více ukazuje. Stále více si můžeme uvědomovat, že všechno, co je stvořeno, tak jak jsme si to říkali už minule, není duální, ale v trojnosti. Všechno je v trojnosti. Celý svět je, všechno, co je projevené, tak je v trojnosti. Vždycky je ta třetí cesta. Minule jsme si mluvili o té o minci, že jo? Každá mince má tři strany. A tu třetí stranu vlastně my objevujeme právě tím sebeuvědomováním, uvědomováním si. A ten příští rok, jestliže je dvanáctkový rok, tak bychom, když Věrka hovořila, tak jsem si říkala, jak mluvila o tom, že to bude ještě více vygradované, než je teď, tak prošla taková myšlenka, ano, vždyť v příštím roce odbíjí hodina dvanáctá. Je to dvanáctkový rok, odbíjí hodina dvanáctá. Na naší cestě, kdy jsme měli určitou šanci, každý sám za sebe, posunout se v tom svém vývoji tak, jak je pro nás dáno, tak, jak je pro nás možné, a uvědomit si, že nic není lepší a horší, ale že každý potřebujeme na naší cestě, potřebujeme přesně ty zkušenosti, které nám ještě doposud trochu chyběly. Do našeho uvědomění si. A jeden má ten prožitek toho, že založí novou firmu a tam mu nepřinese štěstí, a druhý má prožitek bezdomovce, který si řekne, já nic nepotřebuji. Je to úplně jedno, jaký máme kdo prožitek, ale můžeme si uvědomit, opět to uvědomění, můžeme si uvědomit, že každá naše zkušenost je skutečně zkušeností psáno velkým písmem, která obohacuje naši duši. Všechno, co prožíváme, ať se mi v té chvíli daří nebo nedaří, je zkušenost. Zkušenost obohacující a posouvající cestu naší duše. Proč to říkám? I v souvislosti s příštím rokem, kdy tedy pomyslně odbíjí 12. hodina, že jsme měli určitý čas na dostatečnou míru zkušeností, abychom si uvědomovali. Tak to říkám proto, že jedním ze základních témat lidského prožívání tohoto našeho světa, tohoto lidského příběhu, základním tématem je pocit viny. A všichni jsme vedeni k tomu, abychom se oprostili od tohoto pocitu, abychom to přesvědčení, že jsme někde vinni, abychom ho zrušili v sobě, přepsali, vystoupili z něj. Každý tak, jak umí, tak, jak si to právě uvědomuje. A domnívám se, moje cítění říká, že teď v této době tohle téma nás bude provázet, že se můžeme dostat, zase každý podle sebe, že se můžeme dostávat do těch situací, ve kterých si právě tu myšlenku na selhávání a vinu a nedostatečnost můžeme uvědomovat. O tom, že jsme dostatečně, že jsme dokonalí, o tom jste si určitě mnohokrát povídali a uvědomujete si. Ale tato vina, ten pocit viny je velmi, velmi silným tématem a procesem. A v podstatě se dá říct, že v tomto našem lidském prožívání, v tom osobním, v příběhu osoby, je to největší zátěž, a zároveň musíme vyvinout
sílu, velkou sílu, největší sílu, abychom se z toho vymanili. My to známe, vina je spojená i s odpuštěním, že jo? Ať už jsem viník já nebo ten druhý. Minule jsme si nastínili téma Kaina a Abela. Všichni to v sobě máme. A ať už jsem viník já nebo ten druhý, tak většinou se nám podaří odpuštění, téma odpuštění, uvědomovat si. A odpustíme do jisté míry tomu druhému člověku. Možná si řekneme, to ti odpustím, ale budu si to na tebe pamatovat. Odpustila jsem do určité míry. Nějaká slupka se odloupla. Ale ještě pořád ve mně je křivda. A jestliže mě někdo druhý odpustí, něco provedl a já mu chci odpustit, tak je to ve vztahu ven k němu. Já se učím mu odpouštět. A vždycky, když něco vnímáme venku, tak víme, že se to týká i nás. Že jeden ze základních principů života, tak jak Igor nastínil ty životní principy, je nádech a výdech. Dech je život. Nádech a výdech. Nádech spojený s přijímáním, výdech spojený s dáváním. Nádech přijímání a zužitkování. Výdech odevzdání, dávání a odevzdání. A toto je princip, který nás vede celým životem. A život sám nás vede v tomto principu k harmonii, abychom byli v harmonii. A když se vrátím k tématu vina, odpuštění, selhání a tak dále, tak jestliže já třeba mám člověka, který mi něco provedl a učím se mu odpustit, tak se dozvídám o sobě, že se to týká mě a mohu se sama sebe zeptat. A odpustila si také sobě? Možná je čas odpustit i sobě. Ve výdechu, v nádechu. Ve výdechu ano, tam na to myslím. A v nádechu, kde ještě jsem sama sobě neodpustila? Co si ještě mohu uvědomit? A aby se tak mohlo stát, tak tu padlo opět velmi důležité slovo před chvíli a to bylo sdílení. Celá léta, co se setkávám s lidmi, tak sdílíme neustále a víc si uvědomujeme sílu sdílení. Někdy jsou zúčastnění opatrní, protože vědí, když sdílejí, takže následuje nějaké vyjádření, které se jim nemusí zrovna líbit, tak nastává čas ticha, ale sdílení je vždycky ku prospěchu. A jestliže já mám v sobě, opět se vracím k tématu vina, odpuštění, jestliže mám v sobě třeba toto téma, kterému se mohu věnovat, jako jakékoliv jiné, tak jak si mohu pomoct, když zrovna teď nemám žádného terapeuta, žádného učitele, nikoho, kdo by mi s tím uměl razantněji, rychleji pomoct, tak je velmi důležité, když se naučím sdílet. A s kým, když jsem sama? Nikdy nejsem sama. Nikdy nemohu být sama. A když toto přijmu, toto uvědomění, že já nikdy nemohu být sama, protože sama o sobě nemohu existovat bez Boží přítomnosti, tak mohu sdílet do těch rovin, které uznám za vhodné. Sdílet, opakovaně mluvit o tom, co mě tíží. Že si neumím odpustit to nebo ono. A co je velmi důležité, teď dávám trošku tak návod, co je velmi důležité, když si budu povídat do těch hlubokých rovin v sobě, co si nemohu odpustit, nebo i tomu druhému, tak je důležité říkat proč. Proč to nemohu odpustit? A tohle opakovat. Proč to říkám já teď? Protože když budeme takhle opakovat si to, proč nemohu sama sobě nebo druhému odpustit, tak se ve mně uvolňuje prostor. Já si něco mohu uvědomit.
a nastupuje ve mně moudrost. Čili mám možnost jinak se na to podívat. A to vůbec nevylučuje, že v určité fázi projdu nějakým propadem. Že se rozpláču, že mi z toho bude těžko, že mi z toho bude špatně. Ale když vytrvám, když se zase zvednu, použiju tu velkou sílu, která je tvořivá v tomto světě, a to je síla vůle, a opět se zvednu a znovu se posadím nebo postavím na hlavu, to je úplně jedno, a znovu se budu svému tématu věnovat, tak se mi určitě uleví. A mohu například z pocitu viny, z pocitu selhání snadněji vystoupit. Stejně tak, ale i když toto projde v nás, tak nás čeká potom proces v životě, kdy to, co jsme si prožili, třeba tu úlevu, že si uvědomím, ale já vlastně proč bych si měla odpouštět? Prostě jsem to prožila, tato zkušenost mě obohatila, už vím, jak chutná pocit viny, jak je devastující. Rakovina, že jo. Vím, jak je devastující, to je největší zátěž v našem těle. A když si toto uvědomím, tak mě opět čeká v tom nastavení života, že já toto uvědomění potřebuji prožít v praxi života. Že mě život zase přinese do cesty situaci, ve které prožitkem tohle zapíší ve svém osobním světě, na své osobní cestě. Je to srozumitelné pro vás, to, co říkám? Protože já si rozumím, že jo, takže to je. A když se totiž díváme na svá životní témata, tak vždycky záleží na tom, odkud se díváme, z které roviny. Uvědomujeme si, víme, že jsme v trojnosti, tělo, duše, duch, tělo a osobní mysl, duše, její cesta, vývoj jednotlivými příběhy a duch, který sestupuje a projevuje se na zemi. Tělo, duše, duch, trojnost Boží, která je tu v každé vteřině, v každém okamžiku, bez ní bychom nebyli. A v situacích, ve kterých jsme v životě, se kterými si třeba neumíme až tak poradit zrovna v té chvíli, tak se nám těžko obrací do hlubokých rovin. Když jsme v situaci, kterou potřebujeme zvládnout, pro něco se rozhodnout, je nám prostě nějak náročno, těžko, tak se úplně neumíme se obrátit do svého srdce, do meditace v té chvíli. Ale co je pro nás zase důležité, je to uvědomění. Opět uvědomění, že život ví, co činí. Taková pomůcka pro naši cestu, když si uvědomím, život ve své moudrosti ví, co činí. A ví, že teď já jsem v situaci, na kterou mám, abych ji zvládla, nebo že jsem se do ní dostala přirozeně ve svém vývoji. A toto bych chtěla zdůraznit, že když si uvědomíme, že každá situace nám slouží pro náš vývoj, tak opět rušíme zátěž naší viny. Protože jestliže mi ta situace slouží, byť je nepříjemná, ale slouží, tak je pro moje dobro. A já se jiným způsobem dívám na to, co se mi děje. Vůbec mi to nemusí ulevit v té námaze, kterou potřebuji vynaložit, abych situaci zvládla, ale uleví mě to v mém nitru. A to slovo tady také padlo tolikrát. V pořádku. Když si řekneme, že jsou věci v pořádku, to znamená, že jsou podle řádu ku prospěchu. Čeština je nádherná. I to bylo jedno vyjádření. Děkuji, Igore, že krásně mluvíš česky. Také se snažím hodně apelovat na to, abychom ctili český jazyk, protože to, co můžeme navnímat v češtině, je moudrost světa.
Ne, že by jiné jazyky nebyly moudré a hodnotné, každý má, ale své poslání, tak jako každý národ má své poslání, tak i ta řeč toho národa má své poslání. A v mém vnímání český jazyk v sobě nese veškerou moudrost světa. Tak pokud uznáme za vhodné, mluvme česky. Já se přiznám k jedné věci, teď když už jsem zabředla do tohoto tématu. Mám vnuka, kterému je 9 roků a on mi něco nedávno vysvětloval. A mluvila tak vášnivě a najednou se zastavil, já jsem mu naslouchala, jsem zvyklá naslouchat. A on se tak zastavil a dívá se na mě a říká, no Ernie, víš, česky to znamená. A udělal mi překlad. Na jedné straně úsměvné, na druhé straně trošku smutné, takže já podporuji, abychom tu češtinu si drželi a abychom ji hýčkali a rozvíjeli stále dál. Já jsem to nepochopil. On překládal, aby to bylo srozumitelnější, nebo hovořil v jiném jazyce? Ne, on se mnou mluvil normálně běžně o tom, co hrál, jakou hrál hru a co žil a čím se zabýval a používal tolik výrazů, různých amerikanismů a podobně, že viděl, že já se vůbec nechytám. Tak až když mu to došlo, tak mi řekl, no česky to znamená, přeložil mi to, že? Protože tam nebylo čeho se chytit, co mi vlastně chce říct. Tak nadšeně, jak si užil to, co zrovna prožíval. Tak to je, a mě to připomnělo Babylon. Mě to připomnělo Babylon, zmatení jazyků. Tak abychom k tomu nedošli. Teď jenom, když se vrátím zpátky k tomu, co jsem říkala před chvilkou, máte k tomu nějakou reakci, nějakou myšlenku, doplnění, otázku, pocitu viny a k tomu, co s tím můžeme udělat. To je nám asi všem jasné. Když se podíváme na naši životní cestu, tak si můžeme uvědomit, že život je postavený na principu zrcadlení. O zrcadlení jste se určitě také mnohokrát bavili. Určitě to všechno víme. A zrcadlení má také jako všechno mnoho rovin. A v nás se zrcadlí nejenom to, co my žijeme, to, co si myslíme, to, co děláme, ale zrcadlí se v nás i to, co máme v sobě skryto. Zrcadlí se v nás cesta naší duše, zrcadlí se v nás naše témata, zrcadlí se v nás navzájem, zrcadlí se všechno to, co si už uvědomujeme, ale i to, co zatím ještě jsme nerozkryli a je čas, aby se rozkrylo. Zrcadlení je absolutní. Úplně všechno, co vnímáme, je čistým, dokonalým zrcadlem. Není nic ve vnějším světě, co by se nás netýkalo. Možná nám někdo volá? Tématu zrcadlení jsem se jednou, když jsem byla na první gošárně, tak tomu tématu jsem se věnovala a je to téma velmi neoblíbené. Řekla bych, že v podstatě nejméně oblíbené téma za ty zkušenosti, co mám, ale přesto je velmi prospěšné, abychom si uvědomovali, co to vlastně znamená to zrcadlo světa, to zrcadlení života. A Můžeme se věnovat zrcadlení osobnímu, to, co žiju já, tak to vidím i u těch druhých, ať už je to příjemné, nebo to zátěžové, to, co se mi nelíbí, to se nám nejmíň chce vidět. A může to být i zrcadlení naší krásy a ušlechtilosti v nás.
Protože není nic jiného, než to, co všichni máme, to, co jsme si všichni přinesli. A zrcadlíme se až do podstaty našeho života, až do podstaty stvoření. Úplně všechno. A zrcadlíme si i v tom, jak se mýlíme. Padla tady také slova o pravdě, že vystoupí v příštím roce více, bude zviditelněná pravda. Mám pocit, že už se to i děje, že stále více a více je vidět to, co bylo předtím skryto, i ty manipulace ve světě, s námi, v jakýchkoliv vazbách ve společnosti. Ty manipulace se odkrývají, co je vlastně za těmi různými projekty a skutky. A důležité je také, když si uvědomujeme nastavení života, že tato pravda, která vychází navenek, je určité zviditelnění procesu, záměru. A i v nás, když si uvědomíme zrcadlení navzájem s druhým člověkem, tak se zrcadlí záměr. To, o co mi jde. Minule jsme se toho trošku dotkli, že to je velice důležité téma, abychom i sami sobě rozkrývali, o co mi jde. Velmi často umíme například hovořit o druhých lidech, to nám jde, protože tam to snadno vidíme. Řekneme si třeba, no jo, jemu jde akorát o to a o to. On nic jiného nemůže, než o co jde těm druhým lidem, co bychom řekli, když se nám to nelíbí. Jemu jde jenom o to, aby mě dostal, nebo jde mu o to, abych udělala to, co já chci, to, co on chce, ne to, co já chci. A dostáváme se do takovéto konfrontace s druhým člověkem, když si uvědomujeme právě v naší myšlence ten jeho záměr. A většinou zůstáváme u toho člověka, že ho třeba zkritizujeme, řekneme si, no jo, on má jenom, jemu jde jenom o to, aby bylo po jeho, když to zjednoduším. A opět v tom principu života, to, že já vidím, že jemu jde jenom o tom, aby bylo po jeho, aby něco získal, tak já se dozvídám o sobě, že je to téma, které se v této chvíli týká i mě a že je čas se mu věnovat. Život je v podstatě úplně jednoduše nastavený, že jenom když si všimnu tu myšlenku, kterou já sama zaktivuji ve své osobní mysli, že jemu jde jenom o to, aby bylo po jeho, aby něco získal, tak o co jde mně v mém životě? A jak já s tímto tématem jsem v souladu? Co si uvědomuju? Co bych mohla já sama sobě třeba říct, zviditelnit, přiznat se? Velmi důležité tedy téma v tom našem životním procesu je zrcadlení a samozřejmě přitažlivost, zákon přitažlivosti. My si vždycky v životě přitáhneme do života člověka. Vždycky toho, kterého v dané chvíli potřebujeme. A ten člověk nám řekne přesně to, co my v tom okamžiku potřebujeme slyšet, udělá, co potřebujeme vidět, a stejně tak to způsobujeme i my jemu. A opět nás to vede k tématu sebeuvědomování. Nejenom sebeuvědomování, ale život nás vede k tomu, abychom vědomně používali sílu, kterou v sobě máme. To si také uvědomujete. Já teď, když mluvím, tak mně je naprosto jasné, že toto všecko ve vás je. Že to všechno už jste nejméně xkrát slyšeli. A kolikrát to je. Ale toto uvědomění nás posiluje. A život, celý život je postaven právě na této cestě sebeuvědomování. A když se nezastavíme sami, abychom si něco uvědomili, tak jsme zastaveni nějakým způsobem. Život nás zastaví, abychom si uvědomovali. Třeba v tom tématu
o co jde mně a o co jde tomu druhému člověku. A já se trošku vrátím k tomu předchozímu tématu pocitu viny, protože ten s tím souzní. My jsme v tom našem nastavení, uvědomujeme si, že jsme všichni v určitém programu. Každý jedeme ve svém programu, máme svůj scénář životní, celoinkarnační a v tom jedeme. A my v tomto našem programu jednak se učíme ho vidět a učíme se přestat být tím programem. A já se vracím k tomu tématu viny a provinění, selhání, který je spojen s pocitem nedostatečnosti. A my si můžeme uvědomit, že na samém začátku našeho životního putování, toho našeho příběhu, naší cesty, je právě myšlenka nedokonalosti. Myšlenka, že nejsem dost dobrá a potřebuji být lepší. A protože potřebuji být lepší, potřebuji dokazovat. Potřebuji ukázat, jak jsem dobrá. Toto máme všichni zakódováno v sobě ve svém základním programu. A v tom sebeuvědomování nás život vede k tomu, abychom si tuto hru, toto nastavení v sobě uvědomovali, abychom ji viděli, čili zastavit se, uvidět, kde se snažím dokazovat, že jsem ta dobrá. Když se nad tím zamyslíme, kde se snažíme dokazovat, jak jsme dobří. Všichni to máme. Všichni. No museli bychom říct pořád. Protože někdy dokazujeme, jak jsme dobří tím, co všechno umíme. Hlavně to, co víme všechno. Co všechno vím, tak tím jsem přece dobrá, jsem zajímavá, že jo, ostatní mě naslouchají a já jsem vidět. A když už nemám to, čím bych byla zajímavá, to, co vím, anebo to, co umím, nebo to, co mám, tak jsem chudinka, tak selhávám, nic nemám a jsem dobrá, aspoň jako chudinka. Podívejte se, jak já to mám těžké. Jak já se s tím fakt nevím rady, už takovou dobu se s tím trápím, tak jsem dobrá, aspoň jako dokonalá chudinka. Říkám to proto, abychom si uvědomili, že toto je v nás zakódováno a toto je vlastně základ boží hry, kterou my jsme, ve které se pohybujeme a kterou objevujeme a rozkrýváme. A já teď si dovolím navázat trošku na minulé povídání, když jsme se lehce dotkli tématu Kaina a Ábela. Pamatujete si z toho něco? Že vlastně Kain, Ábel. Známe ten příběh? Jenom abych tady zbytečně nehovořila opakovaně. Tak velmi stručně pro ty, kdo třeba to neslyšeli. Je psáno v základu našeho života, v našeho nastavení, je napsáno, že tedy je tu příběh Kaina a Ábela, kdy Kain se věnuje své činnosti, Ábel se věnuje své činnosti, jsou to synové Adama a Evy a ukazují Bohu v jednom okamžiku, co všechno vytvořili. Kain, co vypěstoval, Ábel, jak vychoval ovce, oběti ovcí a podobně. A protože Bůh zhlédl na Ábela, to znamená věnoval pozornost Ábelovi, když to řekneme velmi jednoduše, bez nějakých rozborů, věnoval pozornost, dal důležitost Ábelovi. Kain to neunesl a vytvořil si v sobě určité přesvědčení. Přesvědčení, že Ábel si uzurpoval pozornost Boží, tím pádem Kain je méně důležitý, méně zajímavý. Nemá tu důležitost, nemá tu boží pozornost. Není pro něj ten dostatečně dobrý. A protože není dostatečně dobrý, cítí se špatně a musí Ábela odstranit ze své cesty. Ábela zabije
A Bůh se ho zeptá, co jsi to učinil. A Kain řekne, to, co jsem učinil, je neodpustitelné. A odchází do příběhu, do prožívání. Proč to říkám? Jenom pro připomenutí, že v této hře na vinu jsme všichni a každý z nás má v sobě toho Kaina v nějaké podobě, v nějaké míře a právě učíme se uvědomovat si, že vina neexistuje. A k tomu, tak jak vy se i věnujete všichni krásně této cestě, tak k tomu si můžeme uvědomit, že když je Kain a Abel, jsou synové Adama a Evy, tak Adam a Eva mají také třetího syna. A tím třetím synem je Šét. A Šét má syna Enoše. A v knize je psáno, že Enošem začíná blahoslavení božství. Chvála Boha. A i tady je nám zviditelněno, že vlastně z té hry, která je zdánlivě duální, Kaino-Abelovská, se dostaneme právě tou třetí cestou a tou cestou je cesta božství. A co to je ta cesta božství? Cesta božství nám v té praxi, každodenní praxi života, protože náš život je božský život, v každodenní praxi nám právě připomíná to uvědomění si, že jsme v trojnosti boží, že nejsme jenom Kain a Abel, že nejsme jenom ta hra, ale že jsme i tím, kdo tu hru stvořil, že jsme sepětí i s tím, kdo tu hru vidí a vnímá, kdo si ji prožívá. Tohle uvědomění je velmi silné a já se domnívám, že v této době nám bude připomínáno a umožňováno, abychom v sobě právě toto vědomí hodně rozvinuli. Blíží se ten dvanáctkový rok. A opakovaně, teď už asi po páté se mi objevuje obraz, padlo tady také slovo, moje jméno Ježíš Kristus. A co se mi po páté objevilo teď tady, tak je jeden okamžik, který možná někteří znáte z příběhu z cesty Ježíše Krista. A to je okamžik, kdy se jedná o cizoložnici, kterou chtějí ukamenovat. Je obviněná z toho, že tedy se zpronevěřila, nebo tedy že zhřešila. Tak. A chtějí ukamenovat a aby dali dostatečný důraz tomuto svému rozhodnutí, tak se obrátí také na Ježíše Krista, aby se vyjádřil, co k tomu, že tedy ti, co to chtějí udělat, že mají pravdu, že jsou v právu, že žena je hříšnice. A tady nastupuje krásná moudrost Ježíše Krista, která je nám dána. A on říká, po určité úvaze říká, první hoď kamenem, kdo jsi bez viny. A to je velmi důležité vyjádření. Mně osobně třeba v mém životě mnohokrát pomohlo, když jsem se chtěla dívat kritickým pohledem na někoho, tak mi tato připomínka těchto slov, pomohla se zastavit a zrušit ten kritický pohled a zrušit úplně pocit viny. A ten pocit viny, to je něco, co my žijeme, co má velkou sílu v nás, protože všechno, co žijeme, co prožíváme, tak je živoucí silou. A když si řeknu slovo vina, tak to projde jenom v mé hlavě, jako myšlenka v informačním poli. Nic moc se neděje. Ale když ji procítím, tu vinu, tak už je to živoucí síla, která tady existuje a chce žít a chce existovat dál a svým způsobem, tak jak je nastavena, mě ovládá, abych já prošla procesem dozrání v tématu viny. Pocit,
pocit viny a nedostatečnosti je základní pastí, která nás vede také k boji. A když už jsem se dotkla tématu Ježíše Krista, tak máme teď předvánoční čas a vy tady krásně hovoříte na tato témata, krásně jste otevření. Je předvánoční čas a my si můžeme uvědomit, že se blíží doba oslav. Zviditelňuje se více oslavenec, na kterého často zapomínáme, že si můžeme uvědomit, že Vánoce jsou vlastně oslavou příchodu Ježíše, jenž se stal Kristem. A velmi silně v mém vnímání souvisí cesta Ježíše, jenž se stal Kristem, souvisí právě s tím základním nastavením života a světa. Souvisí s naplněním naší cesty a souvisí také s naším prozřením. Když jsem mluvila o tom příběhu Kaina a Abela, že Adam a Eva mají dva syny, nebo tedy tři, Kain a Abel, a protože Kaino-Abelovská hra vede ke zmaru, tak Adam a Eva mají toho třetího syna, aby hra pokračovala, aby vlastně existoval návrat zpátky tam, odkud jsme vyšli. Proto přichází šéd. To je cesta, to je proces, čili sjednocení se v Bohu. Uvědomění si Boží existence poté, co Kain se odpojuje od vědomí Božího spojení, upadá do hlubokého zapomnění a odpoutání se, tak šéd vlastně přináší zpátky tuto připomínku. A chtěla bych k tomu, jenom abych ta slova doplnila svoje, tak se posunout kousek zpátky v tom příběhu stvoření člověka. Můžeme si uvědomit, že Bůh stvořil člověka, Adamem a Evou je nazval, a Adam a Eva žili v ráji a přichází had našeptávač. Přichází poté, co Bůh říká, všechno, co je v ráji, v rajské zahradě, všechno můžete užívat. Všechny plody můžete ochutnat. Jenom ze stromu poznání dobrého a zlého ne. V okamžiku, kdybyste ho pozřeli, v té chvíli zemřete. A právě je tady ten had našeptávač, který říká, no jo, ale to Bůh vám chce v něčem zabránit. On chce, abyste nebyli jako on. Protože kdybyste pojedli toto ovoce, tak byste měli veškerou sílu a schopnosti, jako má Bůh. A proto vám to zakázal. To není o ničem jiném. A našeptávač takhle našeptává, řekla jsem to jenom tak jednoduše. Eva podlehne. Oba ochutnají ze stromu poznání dobrého a zlého a následně už si uvědomujeme, co pokračuje, co jde. Pro nás je součástí našeho uvědomění možné podívat se právě na ten okamžik, kdy had našeptávač říká, takový, jací jste nedokonalí. Ale když pojíte to ovoce, tak budete v poznání, budete ve schopnostech, které má i Bůh. Budete mu rovni, můžete být pro něho plnohodnotní. A už tady v tom našem naprogramování je vlastně ta touha po dokonalosti. Máme ji v sobě zakódovanou. Touha po dokonalosti, touha potom být ti lepší a vyrovnat se tomu dokonalému stvořiteli.
A tuto dokonalost hledáme tady v tom našem světě, hledáme ji ve vnějším světě, abychom zjistili, že ona je tady stále a že vlastně jsme se od ní nikdy neodpoutali. Když si vezmeme i tu pravdu, jak se odhaluje pravda, jeden má pravdu takovou, druhou takovou, vždycky je to určitý úhel pohledu na věc. Já teď tady také nabízím něco, jak se můžeme podívat na naše základní naprogramování životního příběhu, příběhu života jako takového, příběhu života člověka. Že si můžeme uvědomit, že máme v sobě celé toto schéma stvoření, máme v sobě jako program a díky tomu vlastně my se prožíváme, že Bůh to tak stvořil záměrně. Záměrně dal hada do ráje, aby nám našeptával. Protože i hada stvořil Bůh. A když se ještě vrátím k té myšlence ráje Adama a Evy a je tady had pokušitel, tak když Bůh zjistil, že Adam a Eva pojedli ovoce stromu poznání dobrého a zlého, tak co se stalo s hadem? Vyhání hada na zem a říká mu, budeš se plazit na zemi, budeš pronásledován, nebo budou se tě bát a tak dále. Co si zase můžeme uvědomit tady v tomto vyjádření drobném? Jestliže začíná příběh prožívání Adama a Evy, čili prožívání, životní proces, vývojový proces Adama a Evy, tak první, kdo je tady na zemi, je pokušitel. Had našeptávač, toho jsem Bůh vyhnal. A ten je tady stále a my se učíme to našeptávání, i to nejsi dost dobrá, musíš přidat, koukej se snažit, podívej se, jak si to udělala. Asi borec a podobně. I to se snažíme vlastně prohlédnout. Prohlédnout tu hru našeptávače, který v nás působí, který tady je. A co je důležité, opět, přestat rozlišovat, že to je něco zlého. Protože když máme něco zlé, tak máme rozlišování na dobré a zlé a už nás má tento proces. Jo, už jdeme z jedné strany na druhou a potřebujeme se uvědomit a najít tu třetí stranu mince. Takže co tím chci říct, že nás život tím rozkrýváním našeho nastavení, našeho příběhu a zároveň užíváním si toho příběhu, že nás vede k tomu, abychom přestali soudit. Protože když nesoudíme, tak není ani vina. A tam na začátku ten soud máme, že si sami sebe odsoudíme, že jsme málo dokonalí, málo dobří, málo obdivuhodní a podobně a potřebujeme více. Tak my jsme sami někde v tom našem programu takto v sebeodsouzení a vystupujeme z tohoto sebeodsouzení. Život, celý život nás k tomu vede, abychom z toho sebeodsouzení a vědomí nebo pocitu nedostatečnosti vystoupili a skončili to. Jak to můžeme udělat v běžné praxi života? Nebo máte pocit, že se nás to netýká? Ten pocit nedostatečnosti a tvorba dokonalosti? Já si myslím, že si to můžeme klidně přiznat všichni, že to tak v sobě máme, protože to tak je nastaveno, tak je naprogramovaný život. Ale neznamená to, že to musím žít. Když se vrátím ještě tady v tomto našem nastavení, knize stvoření, když se vrátím k bytosti Ježíše Krista, tak si můžeme uvědomit, aspoň tedy pro mě, v mém uvědomění, je cesta Ježíše Krista, je cestou, je procesem, je principem, je návodem, je zákonem, který nás všechny vede
Celý příběh bytosti Ježíše, jenž se stal Kristem, je v mém vnímání principem, vývojovým principem, kterým procházíme úplně všichni. A který nás vede v našem sebeuvědomění právě až do těch nejzazších sfér, do sfér stvoření, do sfér nejvyššího vědomí. Že to není žádný náboženský fanatismus, což ale může být, fanatismus může být zleda z čeho, ale cesta Ježíše, jenž se stal Kristem, naplnila vývojovou cestu člověka od stvoření Adama a Evy až zpátky k Bohu po všech těch zkušenostech, kterými tady v tomto životě procházíme. A můžeme se setkat s vyjádřením, že sňal hříchy světa. Opět stojí za to uvědomit si, co to znamená, že sňal hříchy světa. Když to vezmeme, já nejsem církevní člověk, nemám tyto znalosti, neprošla jsem žádným takovým vzděláním, ani jsem nechodila do kostela, ale setkávám se s těmito pojmy a stále více, když se setkám i s lidmi, kteří se zabývají touto cestou, že chodí na náboženství, jsou součástí různých církví, ctím každou cestu, tak stále častěji slyším opět to slovo vina. Že vlastně zrovna nedávno jeden člověk mi říkal, jedna žena, že se musí bít v prsa a říkat, má vina, má vina, má velká vina. No? A když se bíjí takto v ta prsa, tak do toho srdce Kristova, dávají vlastně tu zátěž viny, která je tam někde na zdraví, která je tam někde prvotní a vlastně se udržují v tom pocitu viny. A toto je důležité ukončit a vystoupit z toho. Pro každého z nás zase, každý si můžeme uvědomit, kde ještě si tu vinu držíme, kde tu hru hrajeme a co je velkým v mém poznání a v mých životních zkušenostech, kdy jsem si sama musela uvědomit, tak bylo velkým, velkým tématem učení se, chovat se k sobě i k druhým tak, abych maximálně možně, nejlépe úplně vyrušila pocit viny. Aby nezůstal pocit viny ani ve mně, ani v druhém člověku, ale naopak, aby zůstal mezi námi mír. A i to je cesta Ježíše Krista. I to je proces, který on nám zviditelňuje a svým příběhem nám vlastně dává tento návod. Vys první hoď kamenem, kdo jsi bez viny. Tam na nikoho nehází vinu. Jenom moudrost promlouvá. A my tuto cestu Ježíše, jenž se stal Kristem, máme všichni v sobě. To bych chtěla hodně zdůraznit, že samozřejmě můžeme si to zpochybnit, můžeme tomu věřit, můžeme si to prožít, ale můžeme se nad tím také zamyslet, jestli to tak skutečně je, že tu cestu Ježíše, jenž se stal Kristem, máme všichni v sobě. Stejně jako všechny cesty všech ostatních. Vaše všechny cesty jsou i mojí cestou, moje cesta je i vaší cestou. Všichni máme všechny zkušenosti v sobě, protože jsme jedním, jsme jednotou. A toto je další proces, ve kterém jsme v tom našem prožívání, na naší cestě zkušeností, kdy si uvědomujeme právě tuto jednotu. A jsme k tomu nabádáni stále více a více, že jsme jedním. Současné dění ve světě nás k tomu vede naprosto jasně. A právě to vědomí jednoty, že jsme jedním životem, že jsme jedním celkem, jedním vědomím, ruší boj.
když to vrátím zpátky ke Kainu a Abelovi, kdyby Kain s Abelem věděli, že jsou jedním z jednoho zdroje, tak to nemuselo být tak, jak to bylo. Ale zase by nebyl tenhle ten zkušenostní příběh, v jakém jsme. Téma jednoty je další velmi silné nastavení současné doby. A když si uvědomíme toho hada pokušitele, tak na druhé straně had pokušitel, aby mohl mít svoji roli, svůj program, aby mohl naplnit, aby mohl existovat, tak samozřejmě dělá ve světě všechno proto, aby vědomí jednoty zrušil, zlikvidoval, aby ho vlastně úplně eliminoval. A to jsou ty různé snahy dostat nás do boje. Podlehneme, nepodlehneme. A ten boj, ať už je osobní s někým, s druhým člověkem v práci, doma, kdekoliv, anebo boj, kdy bojují jednotlivé národy proti sobě, to všechno je snaha nebo proces, který nás vede nebo udržuje v nevědomí, v nevědomosti. To všechno víme, to všechno si uvědomujeme. Ale co je důležité, jestliže přijmeme myšlenku, že všichni jsme jedním, to znamená, že i bytost Ježíše, jenž se stal Kristem, je naší součástí, že i jeho zkušenosti a jeho moudrost máme všichni v sobě, tak máme jedinečnou šanci místo toho má vina si říkat Ježíš Kristus. Ježíš Kristus. Ježíš Kristus. A když si dáme ruku na srdeční čakru, když si ji dáme sem, tak přes naši dlaňovou čakru proudí síla našich slov. Ježíš Kristus. A i když si nevím rady s nějakou situací, je mi těžko, tak si řeknu Ježíš Kristus. Když si u toho uvědomuji, že celá jeho cesta a jeho moudrost, celý příběh je ve mně a já z této moudrosti a z těchto schopností a ze síly projít tu cestu až zpět ke sjednocení ve svém božství. Když si uvědomím, že ji v sobě mám a když toto uvědomění posiluji, tak stačí v okamžiku, když si řeknu Ježíš Kristus a s rukou, s dlaní, na srdeční čakře, tak je mi vždycky pomoženo přesně z té moudrosti, která v tom příběhu je, ze všech těch okamžiků, které v tom příběhu jsou, tak je mi vždycky z toho daného okamžiku pomoženo. Naše uvědomění, že jsme vlastně tím božím prožíváním, že jsme božím životem na této cestě návratu, je tou největší silou, která nám pomáhá v každém okamžiku. Máte k tomu cokoliv? Haleluja, ano, je slyšeno. Když ještě chvíli bych zůstala u tématu, ono mi to úplně nezní, možná jiné slovo by se mi teď hodilo místo tématu Ježíš, jenž se stal Kristem, cesty Ježíše Krista. Ještě chvilku, prosím.
pojďme si každý za sebe tak trošku uvědomit, kde máme ještě zátěžový postoj k sobě nebo zátěžový pohled na druhé. Zkusme se nad tím jen tak trošku zahloubat, uvědomit si to. Pohled, postoj, který vytváří nepříjemný pocit u mě, u druhého. Zkusme se prodýchat. A s každým výdechem se vnořit trochu hlouběji do svého srdce. Obrátit se ke svému srdci. A můžeme si uvědomit, představit, že v našem srdci sídlí bytost Ježíše Krista. Mohu udělat, co uznám za vhodné. Mohu sdílet svůj pohled na sebe, na druhého, který je něčím zatížen. Mohu ho s vděčností za zkušenost odevzdat. Tento pohled, postoj s vyjádřením vděčnosti za toto poznání, za tuto zkušenost. A v naladění na bytost Ježíše Krista se mohu zeptat například, kdo jsem já? Kým jsem já pro tebe? A kým jsi ty pro mě?
dovol se otevřít uvědomění. Nech k tobě přijde uvědomění, poznání, moudrost z roviny bytosti Ježíše Krista. Můžeš se trvat v naladění. A položit například otázku, co je v této době důležité na mé cestě, co mohu změnit a jak, co mohu opustit a jak. Co mohu vytvořit a jak? Máš možnost ještě rozmlouvat. Nebo jen procitovat své naladění. Můžeš se také zeptat, je-li to i tvá volba, co můžeš udělat se všemi pocity provinění, selhání, nedostatečnosti, prožité doposud. Co mohu udělat? Jak se na ně mohu podívat? A ještě jednou, chceš-li, se nalaď na sebe sama v propojení s bytostí Ježíše Krista a připomeň si, kým vlastně jsi. Co
co si můžeš uvědomit, procítit a toto své uvědomění poslat do každé buňky svého těla. Stejně jako obraz bytosti Ježíše Krista, je-li to i tvá volba, do každé buňky svého těla. A můžeš u toho prociťovat jeho jméno. Ježíš Kristus. Udělej, co uznáš za vhodné. Můžeš setrvat ve svém naladění, tak jak ti to vyhovuje. Můžeš své uvědomění, obraz i jméno Ježíš Kristus vnést i do částí ve svém těle, které potřebují pomoc. Jsi v naladění. Probíhá v tobě určitý proces. Kdo si ho uvědomuje? Kdo si ho uvědomuje? Já, které prostupuje všemi rovinami. Já si uvědomuje všechny procesy. Já vnímá, tiše pozoruje všechny procesy. Já, které je v každém okamžiku za vším. Za vším projeveným.
Já. Děkuji za naladění.
možná si můžeme uvědomit, že máme velký důvod k radosti, i když to tak navenek nemusí vypadat. Jestliže tedy za chvíli oslavíme Vánoce, můžeme si připomenout a uvědomit, že oslavujeme naplnění cesty. Přijmeme-li myšlenku, že bytost Ježíše, jenž se stal Kristem, naplnila cestu člověka tady v tomto našem nevědomí, ve vyčlenění, v odpoutání od božského vědomí, od sebe sama, od své podstaty. A že tu cestu máme všichni v sobě, tak v mém chápání je to velký důvod k radosti, protože ta cesta byla vyšlapaná. Ta cesta byla prožita a je nám všem k dispozici. Abychom vyšli z uvěznění ve své osobní mysli a probudili se jako bytosti v Bohu. V já, vědomé. Děkuji. Přátelé milí, Ernestina s vámi bude ještě dnes i zítra. A já moc děkuju. Děkuju. Kontakt s nejvyšším není vždy jednoduchý. Vyžaduje to sílu, trpělivost, odvahu. A my moc děkujeme, že střípek toho kontaktu jsme mohli vnímat. Velmi silný střípek. Souhlasíte? Přátelé milí. Přátelé milí, stojím před malým rozhodnutím.